nebyl jsem v tom vlaku, když se to stalo, ale ta základní inspirace je ze zprávy, která proletěla nějak českým veřejným prostorem kdysi. Se poseru. Národní dopravce. Ještě před jako sérií takových těch dobrodružnějších nehod na českých dráhách. To je nějaká mimořádka na trati. Sražený zvíře třeba. Víte, kolik je tady zvířat v lesích? To je postavený na základě opravdu takový trošku legrační události, která sice vypadala tragicky, ale nakonec jako se v podstatě vůbec nic nestalo. No to byla nějaká překážka na trati. Strom. Víte, kolik je tady stromů v lese? Nebo sebevra. Kdy jel vlak Českomoravskou vrchovinou a prostě zastavil, protože měl poruchu s brzdama. Tohle je záchranná brzda a my chceme zachránit a zabrzdit. Tak asi nejsem úplná píča, ne? A strojvůdce vystoupil, chtěl to opravit a ono se mu to rozjelo zpátky vinou jako gravitace. Ten scénář je výborně napsaný jako absurdní komedie. To by se tak krásně krásný sebevraždě. Někdo by se našel. Je schopen skrze tu absurditu vlastně jako tematizovat různý věci. Takže se nic nestalo, trvalo to 14 minut a my o tom točíme celovečerní film. Má to různý odkazy, jako takový jemný náznaky parodie, nějakých stylů, filmových žánrů, dokonce i citace konkrétních filmů. Jedeme v železničním vagónu na trati Kolešovice Chrášťany a vlak nikdo neřídí. Už jsou tady, už pro nás jedou. Slušně se už na semraní, jo? To jo.